Takže čau lidi, dneska vás vítám u nového videa, kde budeme hodnotit tier list Star Wars postav. A dneska jsem tady se svým editorem a kamarádem Oliverem. Čau. Ahoj. No to je jen. A dopředu se vám omlouváme, kdyby jsme třeba nevěděli, co k těm postavám říct nebo takhle. Prostě neznáme všechny postavy ze Star Wars, jo? Směřte se s tím, jo. A kdyby jeden z nás nevěděl třeba k nějaké postavě, tak ten druhý ho doplní, to je jedno. A asi jdeme na to, ne? A dobře, no, tak jo. Takže první, Anakin. Anakina prostě zná každý. Jo, ten Je to prostě týpeček, který switchnul stranu, protože... Jo, prostě switchnul do Red týmu a no a jako... On prostě lívnul modrý tým a switchnul do Red týmu. Jo, a to je tak asi všechno, no a taky... A taky má železnou ruku. Jo, a taky má holku. Jo, ta je tady. Jo, a... Dobře, hele, tak jako Anakin. Já bych to bral tak, jaká je to postava, jako charakter jako celkově, ne jak působí. No on je takovej, prostě já nevím. On je takový jako, on switchnul do toho týmu, ale jako postava je dobrý. On je Jako, prostě že jo, on OP, byl dobrý. ale ne moc OP, je zajímavý, ale ne moc zajímavý, takže... Ne, jakože on byl dobrý jako ten, jako prostě v Blue týmu, tak byl prostě dobrý ani v Red týmu, takže asi tak jako, dal bych ho na Ačko. To by bylo, zatím, když tak bych ho přesunul, ale zatím ho dávám asi na Ačko. Hele, kdyby to šlo, tak ho dám asi sem. Protože jestli to bereš jako charakter, jak na tebe působí, tak Ačko. Ale jestli jako celkovou postavu, tak Esko. Tak ho dáme Esko. Dáme Esko? OK. OK, když tak ho změníme, takže zatím první Esko. To jsem nečekal, že první postava bude Esko. OK. Tak Jo, fajn, Obi-Wan. Obi-Wan, OK. Obi-Wan Kenobi, jo, prostě to je úplně nejlepší, on je hrozně pozitivní, je dobrý a všichni ho mají rádi a je z něm prostě nejlepší mím, takže myslím, že... Počkej, jo, jako hello there. Jo, no a... Jo. Kvůli takže tomu podle mě mýmu bych ho Esko. dal taky na Esko, ale dal Kvůli bych ho... tomu mýmu. Jo, toho prostě... Ale asi bych ho dal před Jo, Anakina, jakoby. Jakože vyšší Esko. Jo, pak je tady Qui-Gon Jinn, ten je prostě... ten tučil Obi-Wana a ten byl taky mega dobrý, byl, to je důležitý, že byl dobrý. Jo, toho zabil Darth Maul. Jo, a potom, no, já bych ho dal do, no asi Jakože je to Obi-Wanův učitel, ale když dáme Obi-Wana do Eska, tak nedává smysl, aby jsme nedali jeho učitele do S+. Protože jako on musí být logicky lepší než ten jeho, no jako nemusí, ale většinou to tak je. No jo, ale tak, No jako celkově jako postava i charakter na mě působí Ačkově, nedával bych ho do Eska, jo. za tady těma dvěma prostě. Jo, Padme, no, to je prostě... Jako, já nemám jako, já mám jako takový smíšený pocity, ona je taková divná, prostě jako, já bych ji dal třeba do Bčka. Padme. Mě vůbec jako jakože, no... Ona není zas tak zajímavá postava, Padme, ale i tak je za mě docela dobrá v tom filmu. Takže bych dal nejnižší Ačko. To nevím. No, sem prostě. Do Bčka. Dobře, tak dáme zatím vysoký Bčko a když tak do Ačka. Okay. Pak uvidíme. Jo. R2D2. Prostě robot, který zachránil život asi tomuhle. Ne? No všemu asi. No v podstatě hodně důležitým postavám tím, že spravil štít. Jako jedinej ze 3 robotů. Jo. Takže za mě ho určitě nemine Esko. Okay, jo. No, vyjádři se, ať nemluvím jenom já. Jo, Arturito to je dobrý, prostě to bčí. Asi tak nějak, no. Rozebraný C3PO, nebo nedostavěný, ne rozebraný. Já bych ho tam možná ani nedával, protože bych tam dal jenom hotovýho C3PO potom. To dává smysl, takže tohodle přeskočím. Yoda, jakože Yoda je strašně dobrá postava. Je to prostě nejvíc OP Jedi na planetě, je úplně nesmrtelný, prostě skřet. Je úplně skvělý, určitě ho nemine nejvyšší Esko.
Jo, to jo. Nejvyšší Esko? Ne, dal bych ho za Obi-Wana. Obi-Wana mám... Za Obi-Wana. Jodu chceš srovnávat s Obi-Wanem. Jako asi jo, já nevím. Jakože Asi bych ho, dal bych ho na to Esko první. první Esko, jo? Jako, já Asi nevím. jo, protože... Jo, asi jo. Prostě jo. A musí to počítat i tak, že on byl úplně první, že jo? Jo, a byl dobrý Jo. všem, takže... Ty krásu, ten nevím vůbec, jak se jmenuje teďka. Počkej, jak se jmenuje, to je ten. My vám to tam možná potom dáme do editu, jakoby jméno, ale já nevím, jak se jmenuje, protože... Nějaký... Budeme mu říkat Pepa a v editu vám tady prostřihneme jeho jméno. Jo, no. Jo, takže Pepa je za mě... Já nevím teďka, jaký je to díl, jestli první nebo druhý, ale tam jak plavou pod tou vodou, tak to je za mě, tam je dobrý. On je prostě zmatený, vůbec netuší, co se děje. Já bych ho dal jako Takovej ty v realitě. Na Bčko. Takovej ty ve Star Wars filmu. Aha, jo. Dobře, OK. Mám tě zabít teď. Já bych dal vyšší Bčko Jo, možná. Před Padme. Teda před... Jo, je to Padme. Jo. No, tak jo, potom... Palpatine. Palpatina nemá nikdo rád, já bych ho dal tak jako do FK, ale nemůžu ho hodnotit. Já bych ho dal do Dčka. Ale tak jako zase nemůžu... No jako... Nebo jako byl prostě záporák, ale byl Já prostě Palpatina nemám rád. Já mám rád nějaký záporáky, už se k němu pomalu blížíme, ale prostě tohle byl úplně divný záporák, vůbec jsem ho neměl rád, prostě nic nedělal. Dáme má ho prostě do háru. F. Já bych toto přepsal na trash. OK, tak jo. Na trash a tam bych ho hodil. No, Protože je to trash záporák prostě. Jako, vemte si, že se pokusíte srovnat tohle s tímhle, nebo s tímhle. To nejde, nebo s tímhle. Prostě neexistuje. Nebo Jo, tak no, okay, tak to není záporák. Počkej, teď ti dej ten týpek, hej, ten nevím, OK, jak se to je ten Windu, Mace Windu. Jo, Mace Windu, no tak ten byl... Prostě Mace Windu je nejvíc OP kvůli tomu, že má fialový meč, takže nejvyšší Ačko. Jo, ten je úplně cool, no. Prostě jenom kvůli tomu meči. Ale taky kvůli, protože má leskou pleš. Zeptám se, co používá za deodorant. Teda za šampon. No, asi tak. Ty kráso. Jak se jmenuje? Ten generál Grievous, nebo něco takového? Jo, něco takového. Generál něco. Generál Grievous, jo. No, když tak vám tady zase prostředem to jeho jméno. Ten byl taky mega dobrý a dal bych ho podle mě před jako Mace jo, Windu to, za mě tohle je top tier, to jako fakt top tier záporák. Není to úplně nejvyšší top záporák, ale je docela jako, je dobrý za mě. No, ne, poslední Esko. Potom Darth Maul, já bych Darth Maul je nejlepší záporák, za mě teda, můj nejoblíbenější záporák ze Star Wars. Nejradši ho mám a dal bych ho podle mě do S první. Tady, ne, ale zase jako Totok je, že jo, Jedi a Totok je zase jako to ten. To je jedno a to nemůžeš hodnotit podle toho, jestli je to záporák. To je Jedi a to je Sith, ale... To je úplně jedno, ale jakože to je jako protože byl špatný ve filmu, neznamená, že jako podle toho, jak je dobrý. Jakože celkový charakter, tak ten působí hodně dobře, to bych možná taky dal to nejvyšší Esko. Jakože já bych tyto dva dal na první Esko, kdyby to šlo. To jo, ale no. Jo. To je jedno. Teď to je OK, Hrabě Dooku. Jo, je to Hrabě Dooku. No, je to Hrabě Dooku, podle mě. To je prostě frajírek, který má elektrický prsty, má hrozně divný meč, má prostě divný držátko na meči. To jo, a má drahý plášť. Má drahý plášť a usekl Anakinovi ruku, takže před Anakina. Ne, já nemám radši než Anakina, teda, a nemám ho radši až, ne, nedával bych ho na... Tak ne, ani na Esko, já bych ho dal na druhý Ačko za mě. A mám radši Qui-Gona. Qui-Gona? Já mám radši Qui-Gona možná víc než Mace, takže takhle. Mace jako poslední. Jo. Ale zase jako, možná bych dal posledního Hrabě Dooku. Jo, takhle nějak to bude dobrý. Takhle nějak bych to dal.
Aha, tak To jo, je- starý Obi-Wan. Jo, starý Obi-Wan. Starý Obi-Wan byl docela dobrý, ten byl Ale tak docela mladý dobrý Obi-Wan je špatný. lepší. Tady ten Obi-Wan je lepší jo, prostě. je takovej to. Takže Dal bych ho asi... taky do SK, dal bych ho na před, starý Obi-Wan je taky mega dobrý, ale je horší než ten, takže bych to dal takhle. Možná... Ne, takhle, jo, souhlasím s tebou. To je ten, jak To se je jmenuje? Boba Fettův táta, já nevím, jak se Nebo jmenuje. Ne, to je ten. Podle mě jo, ne. Ne, to je... To je ten Boba Fettův táta. No jo, ale jméno je tohle, jméno má jiný. On Jméno není má Boba něco Fett, Fett. on je Jango Fett. To Jo, byl Jango Fett. Jo, tak ten byl docela, já jsem ho neměl rád kvůli tomu, jak prostě, Jak prostě, on je celkově takový, prostě furt mu někdo platí, aby někomu zabil. jako já ho mám docela rád, ale On je to ale prostě dal bych ho ten- třeba na Bčko. No jo, Prostě jako je to dobrá postava, ale dal bych ho asi takhle. Jo. Pepu mám radši. Jo, já taky. Malej Anakin. Malý Anakin byl docela cool. A docela Malej Anakin je cool, hlavně si sám postavil robota a kluzák Jo, a byl docela dobrý, takže... a vyhrál závody, takže jako mladý Anakin jde za normálního. Jo. A normální Anakin je lepší, určitě. To se nedá srovnávat. Jo, potom Darth Vader. Darth Vader To je taky zase další forma Anakina prostě. Jo, jeden z nejlepších, jakože zase Já bych to dal západů. takhle, jako po pořadě. Nejlepší Anakin, druhý nejlepší a z Ne, ale já Anakinu mám takový zase nejhorší. Darth Vadera, Ale já ho myslím. mám radši než Obi-Wana docela. Ah. No, za Obi-Wana, jo, takhle. Jo, takhle to je dobrý. Jo, tohle je dobrý. Jo, za mě. Han Solo. Han Solo je prostě takový frajídek, že jo, takovej ten. Prostě solo, ona hraje prostě solo, nehraje Jo, duo. hraje solo a je naegovaný hodně. Jo, a prostě potřebuje money. Kvůli to takže- jeho ego a to, že furt chce jenom prachy, mě hrozně štve, takže bych ho dal tady. Jo, to je dobrý. Jo? To bylo mě. Jabba Head, Jabba kámo. taky, Jabbu jsem měl docela rád a nerád, ale myslím, že Bčko je podle mě solidní a dal bych ho možná před toho divnýho týpka. Před Pepu? Jo. Jo, A pak jo. jo. Kámo, Hej, princezna já ji Leia. hrozně nemám rád, jakože prostě... Asi tak. Já jsem ji nikdy v životě neměl rád. Ona prostě mě úplně štvala všema ohledama, jak se chovala úplně divně, takže... A ještě ke všemu má divný vlasy, takže... Ne, Cčko. Ok. Dčko. Dčko bych dal. Dčko, ok. No dobře. Aha, pak je ten Dapoš, jak se jmenuje, já už ho taky nevím, asi vám sem zase dám nějaký nápis potom, ale... Zase tady doprostřed. Já nevím, jako toho jsem měl taky docela rád. S tou jeho maskou byl docela dobrý. Není a pak to na ten? konci switchnul To asi nebude Darth Maul, co? Hej, Ne. wow, Tady. wow. Ticho, počkej, ne, já vím, jak se jmenuje. To je ten... Jo, ta jeho maska je cool, no, docela hodně. Jo, to je takovej ten a mám ho, on na konci switchnul teďka naopak, jako ne jako Anakin, tak switchnul z Red Teamu do Blue Teamu, což bylo dost dobrý, že vlastně i nějaký záporák, který neumřel a byl dobrý záporák, takže myslím, že ten si zaslouží být v S, ale nemám ho radši, ne v Ačku, ale myslím, že tak Nemám ho radši než toho, jo, než, jak se jmenuje? je Qui-Gon Jo, Jinn. Qui-Gona, než Qui-Gona. A potom tady ten, to je jako vovej nějaký Stormtrooper. Prostě nesmrtelný Stormtrooper, když to Jo. tak řeknu. No, prostě kovovej, no, takže musí, Prostě je to Ale moc jsem ho neměl sluha... byla to prostě nějaká Tohle. týpka, ale hrozně jsem ho neměl rád v tom filmu, protože prostě takový divný ta. No, půjde asi za Leilu. asi tak. Ne, Starý, Leila je tady. teda, co? Leila je dole, to je ta. Tohle je Leila, jo, No. takhle, to Jo. je Padme. Luke. Jo. eh, Luke je docela dobrý. Luke. Luke, no prostě, tak No, asi Luke bych- je prostě, Luke je to syn tady toho kida
A jakože celkově, já mám rád ten fight mezi Darth Vaderem a Lukem. Vaderem. Darth Vader, jo, a mezi Lukem. To je za mě dobrý fight, takovej zajímavý. Jako Anakin a Obi-Wan jsou sice lepší, ale jo, taky dobrý. A Luka mám možná charakterem radši než Než Anakina. Toho Protože Anakin... Ale ne než Darth Vadera, to ne. To ne, no. A jo, to by tak sedělo. Han Solo... Starý Han Solo. Tak jako mladýho už tam máme, toho bych skipnul prostě. Jo, on je takovej... Jak se jmenuje? Chewbacca. Jo, Chewbacca. Prostě frajírek z kuší, je to chlupatá věc, která mluví nějak takhle. No jo, tak... Ale prostě je to nejlepší postava na světě, takže já bych ho dal za Luka asi. Ne, to do SK bych ho nedával. Bych dával Dobře, tak před Han Sola, aspoň. Boba Fett je za mě lepší než Jango Fett, určitě. Jo, takže bych ho dal buď do nejvyššího Bčka, nebo do nejnižšího Ačka. Já bych ho dal za Jabbu Hutta, nebo jak se jmenuje. Takhle? Jo, aha. No jo, tak jo. Potom to je mladý Boba Fett, toho bych taky skipnul. Jo, to je ta Anakinova máma. No tak já nevím, tu nemám. Jako Anakinova máma je prostě postava, která hraje jenom v prvním díle. Prostě NPCčko, no. Tak jo. Asi tak, já bych ho tam ani možná nedal. Já bych ho dal před Padme. To jo, mám ji radši než Padme, to jo. Takže před Padme jde. Jo, potom je tady ten prodavač. Tady ten týpek, který jim prodal toho Anakina. Jo, tak... Jakože celkově, jako ten charakter v tom filmu mi hrozně vadil. Jak byl protivný a všechno, prostě ho nemám rád. Ale zase jako, no... Já bych ho dal na Cčko. Prostě ho nemám rád, takhle to řeknu. C3PO, dostavěnej. C3PO je skvělej, jakože ultra dobrý, jakože mega nejlepší. A určitě ho nemine jako Esko. A asi za R2D2. R2D2 mám radši. Já ho mám radši. Ale OK, tak jo, dáme takhle. Potom je tady Snape, no tak o tom mluvíš jenom ty, protože toho já si nepamatuju. No Snape to byl vlastně ten šéf toho týpka s těma dlouhýma vlasama, prostě toho druhého, tohodle. Tak ten byl vlastně šéf toho, takže a pak ho prostě zabil a moc jsem ho neměl rád vzhledem prostě charakterem a takže asi do prostě Fka, jako nevím vůbec. Do Fka, ok. A nebo Trash. No ne, to byl trochu, asi no jako trash. Byl asi lepší než Palpatine, co? Jo, potom Palpatine. Palpatine zkaženej, jak bys prostě řekl ty. Zkaženej Palpatine. Tak to je už... To už je lepší než normální Palpatine. Jo, no asi bych ho dal do Dčka, jako moc jsem to, já nevím, no. Ale asi před jo, jo, takhle. Potom tady je kdo? To už je všechno. To je všechno? Jo, Fakt? to byl docela krátký tier list. Aha, tak to je dobrý, tak tady máte tak fajn lidi. Tady máte náš finální tier list Star Wars postav, který známe. Jestli nesouhlasíte s naším názorem, tak nám to určitě napište dolů do komentu. A určitě jakože budu rád za like, odběr a taky běžte určitě odebírat Oliverův kanál, dávám ho do popisku. A tady se s váma loučíme. Čau! Čus!